Dobrý den, vážení spoluobčané, vítám vás všechny tady dnešní slavnostní den, kdy zasadíme ke 100 letům založení republiky lípu svobody. Poprosil bych prvně děti, aby mi předali malůvky lípy, jak bude vypadat za 100 let. Pojďte za mnou. Takže děkuji dětem a sladkost dostanete až potom na konci, ano? A teď bych děti poprosil o zaspívání Ach, synku, synku. Děkuji dětem a teď bych předal slovo Jirkovi, který přednese slavnostní slovo. Tak přeji dobré odpoledne. Takže právě před 100 lety byl vyhlášen samostatný československý stát. Byl vyhlášen také i těmito slovy. Lidé československý, tvůj odvěký sen se stal skutkem. Vše, co podnikáš, podnikáš od tohoto okamžiku jako nový, svobodný člen velké rodiny samostatných svobodných národů. Naši osvoboditelé Masaryk a Wilson nesmí býti zklamáni ve svém přesvědčení, že dobili svobodu lidu, který dovede sám sobě vládnouti. Zní to hrdě a asi to svádí i k nostalgii nebo patosu. Zkusme se ale obojímu vyhnout. Uvědomí toho, že prvorepublikové Československo bylo slušným demokratickým státem, což nebylo tehdy a není ani dnes ve střední Evropě samozřejmostí, se pokusme o to, aby nám dnešní výročí bylo spíše příležitostí ke kladení otázek, než ke kladení věnců. A jedna z otázek, která nás může dnes napadnout, je tato. Kolik toho má vlastně společného náš současný stát s republikou, která před 100 lety vznikla? Samostatné Československo nebylo tak docela odvěkým snem, jak hlásalo provolání Národního výboru. Samostatný stát si uměl během války představit málo kdo. Masaryk se svými spolupracovníky ano, ale před začátkem války ani on ne. Nicméně již na začátku války začal myšlenku na samostatný stát v zahraničí prosazovat.
Z tohoto pohledu byla tedy republika víc dítětem propagandy než uskutečněním kolektivního snu. Masaryk nám samostatný stát v podstatě dovezl. A to pak náš národ v dějinách tak trochu očekával. V roce 1938 jsme čekali, že se nás zastanou mocnosti, v 68. že Rusy přijdou vyhnat Američané. Republiku, kterou Národní výbor před stolety vyhlásil, chtěl Masaryk opřít o ideály humanity, demokracie a svobody a osobní odpovědnosti. V roce 1918 dostal československý lid především nový úkol. Fakticky se toho ale pro většinu mnoho nezměnilo. Bydeli ve stejném městě či vesnici, chodili do stejného zaměstnání, ale dostali odpovědnost utvářet svobodný a samostatný stát a z odpovědnosti vyrůstá i sebeúcta. Odpověď na otázku, kolik toho tedy máme společného s republikou před 100 lety, může spočítat v nás samých. Tedy společného máme tolik, nakolik ctíme její ideály a ctíme kontinuitu s jejími hodnotami. Na druhé straně, i když se první republika chtěla opřít především o humanitu, často se jí to nedařilo. Chyběla jí velkorysost, ochota budovat vztahy se sousedy i s menšinami uvnitř státu. Nově vzniklý stát tak odmítl například žádost Rakouska, kde lidé umírali zimou o humanitární pomoc. Ani v dobách skutečného rozkvětu a prosperity se řádně nestaral o své menšiny a dostatečně se nesnažil o dialog s nimi. Například první povolené vysílání rozhlasu v němčině v oblasti Sudet bylo až v roce 1938. Nedostatek solidarity se zbytkem světa a velkorysosti byl jednou z příčin konce první republiky. A zdá se, že z běhu dějin se učíme jen velmi neochotně. Lípa byla kdysi vybrána jako český národní strom v protikladu k německému dubu. My se ale takto vymezovat už nemusíme. Lípa je strom náročný na dostatek místa, kvalitu půdy i vzduchu. Hlavně v počátečním období růstu je to strom docela citlivý, nepřežije všechno. Podobně náročná a citlivá je i demokracie. Také nepřežije všechno, nesnese neustále oklešťování, ústrky, potřebuje, abychom se o ni starali, pak může růst a sílit. Přeji nám všem, ať kořeníme v masarykovských ideálech humanity, pravdy a respektu ke svobodě, ať se naše republika stává pevnou. Pevnou odpovědností každého jednotlivce za vlastní život a díky tomu, ať jsme společností občansky aktivní, plnou vzájemnosti a dobré vůle. A na závěr ještě jeden výrok TGM. Máme dvě veleobce, které překážejí normálnímu vývoji demokracie. Je to Kocourkov a Hulvátov. Děkuji, Jirko. A teď bych požádal hasiče, aby postavili lípu. Thank you.
Kdo ještě z přítomných chcete taky si zahodit, pojďte. To završíme státní hymnou. Hasiči, pozor! Takže puštění balónku jsme završili tuto oslavu 100 let založení naší republiky a teď vás všechny pozvu na občerstvení, jak na buštičku, tak také něco tekutýho, teplého. Pojďte si pro to. Děkuji vám všem za účast.